České republiky nebo vůbec orgánů doma lidských práv se ta debata netýká. Protože pokud jednou dojde k tomu, o čem se tady dnes hovoří, a že je to myšlenka ve svém základu bohulibá samozřejmě, protože atom látky, která je způsobila někomu pomoct, pokud je schopná mu pomoct, nech mu pomůže. Tak vždy to bude tak, že pokud náš paragraf, který se jmenuje nedovolená výroba a na jiné nakládání a tak dále, tak tohle bude vždy ve škále dovolená. A bude existovat jasná a zkontrolovatelný způsob, aby to nebyla ta nedovolená, o které bude hovořit trestní zákon, nebo analogicky správní přestupkový zákon, případně jiná norma. A ještě vám chci říct jednu věc. Nevím, jestli to cítíte. Já jsem 20 let v policie, rozhodl jsem se tuto práci dělat a vůbec neaspiruju na to, že mě někdo bude mít rád. Ale má to rozměr morální. Pokud tady v tomto státě si budeme dodržovat zákonné normy tím způsobem, že budeme dodržovat jenom ve chvíli, kdy se nám budou líbit, tak to neplatí pouze o konopí. To je prostě podhoubí společenské, které vůbec v žádném případě se nedá srovnat se společenským podhoubím v zemi, jako je Izrael konkrétně. Konkrétně v této konkrétní souvislosti. Nebo chcete srovnávat stát, který je od 47. Já nemluvím o tom lepší, horší. Já jsem do toho chtěl vnést ten morální rozměr, protože to některý z těch předřečníků tady říkal, jak je to možné, nebo jak to možné není. Ne, na mysli spíš jako ústup právu. No, obecná ústup právu. To je fakt Právo si bereme za perličku pouze, když se nám to hodí. Já se omlouvám, já to tady utnu v tuhletu chvíli, protože nás tlačí čas a dostáváme se na